Čau lidi, tady vrátě z Austrálie, zdravím vás u dnešního videa z Adelaide. Adelaide je hlavní město jižní Austrálie, skoro 2 miliony obyvatel, je to pátý nejlidnatější město v Austrálii. Kurva, to je hit! Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav! Hey, how you doing? Adelaide je jediný hlavní město v Austrálii, který nebylo založeno trestanci, nebo kam nebyli přiveženi trestanci z Anglie. Byli to jenom svobodní občané a ti měli takovou naivní představu, že když jsou všichni bezúhonní, beztrestní, takže ani nebudou potřebovat vězení. Tak to město vzniklo a nemělo vězení 1830, tuším. Ale za pár let už ho museli postavit, protože vězni nebo ty kriminální živly si to samozřejmě řekli a zneužívali toho. Tak ta kriminalita tady přesto byla. Adelaide leží v zálivu St. Vincent. Proto jedno z mála měst v Austrálii můžete vidět, pozorovat západ slunce nad mořem. Většina měst v Austrálii je na východním pobřeží. Adelaide je takovým tom vykousnutí v tom zálivu a právě je otočeno na druhou stranu. Je tady mírnější podnebí než Melbourne, ale umí tady být chladno jako třeba dneska 19 stupňů, přestože by tady mělo být kolem 40. To je nádhera. Tady je vidět vlastně, jak je to vymletý, tady ta stráň naproti. Uděláme společnou fotku, vrátě to takhle to udělá. Hlavním městem opálu. V jižní Austrálii se na několika místech těží opály. Nejznámější místo oblast je Cooper Pedy, která je severně od Adelaide, ve vnitrozemí asi 600 km. Jižní Austrálie je městem dobrého vína a dobrého jídla. Hlavní město říká je jídla a vína. Je tu několik vinařských oblastí, jako je Barossa Valley, McLaren Valley, Adelaide Hills, tam se pěstuje víno. Víno jižní Austrálie je výborný, myslím hlavně červený. To jsou fíky zelený. We're Vale Crew, so we're 5 different wineries. I'm the designated driver, so okay. I'm happy. No, this is a 2015 vintage. Jsme si říkali, že bychom zastavili, protože projíždíme McLaren Vale, což je si to známá oblast na vína, že by se tady ochutnali víno a ukázal jsem vám, jak ty ochutnávky tady trošku probíhají. Ale po cestě jsme viděli sírovou farmu a to jsme si řekli, tam se zastavíme, zajdeme tam na sír, bohužel zavřená. O pár metrů dál je farma na víno, jmenuje se Boho Farm a vůbec jsme netušili, že to je vlastník Čech Lukáš Hoban. Tak jsme vyzkoušeli vína. Já teda vinař nejsem, je to dobrý. Ale on vyrábí i vlastní pivo. Plzeňský. Tak ho pochutnáváme a celkem ujde. Dneska jsme si udělali výlet do Victor Harbour. Je to krásný přímořský zase takový městečko. Prošli jsme se po ostrově, kde žijou tučňáci a seals, co to je seals, lachtani, ale samozřejmě jsme je neviděli, tak tam jsou medliby, ale to záleží na ročním období. Projeli jsme se na velbloudech po pláži, bylo to fajn, $15 za dospěláka a 10 za děcko. Krásný. Jo. Ty máš, jo, počkej, čtyřou chalanou a to. Dobrý to máš? Aha. V Austrálii každé město má botanickou zahradu, v Adelaide to není jinak. Ona ty botanické zahrady jsou spíš trošku takový, jakoby
centrální nebo městský parky. Vidíte tam za mnou panelánky. Centru Adelaide jezdí tramvaj, která je zdarma, a jezdí i na pláž Glen Elk. A Glen Elk je zajímavý, že ať už jdeš zleva doprava nebo prava doleva, tak pořád je to Glen Elk. The next stop is Art Gallery. Exit on the left in the direction of travel. For your safety. Victoria Square je hlavní náměstí Adelaide. Jazdce původní obyvatel Tarzan Adiaga. Adelaide je město, původně nejvíc Italů tady žilo, jako třeba Melbourne byla kolonie Řeků, tady je Italů. A začínáme zase na tržnici, jako v každém městě, tady mají správnou tržnici s ovocem, maso, salámy, čokoládu, vína, cokoliv si pomyslíš, to tady koupíš, a tak to máme rádi, tady můžeš ochutnat trošku ovoce, zeleniny. Center Market v Adelaide, místo, kde se dá nakoupit čerstvý ovoce, zelenina z místních lokálních farem. Ale nejenom to, mají tady maso, sýry, chleby, víno, tam koukám. Takovýhle grape jsem ještě nikdy neviděl. Nejlepší na těch tržnicích je to, že můžeš ochutnat kuchyň z různých koutů světa na jednom místě. Tohle město bylo založeno a designováno kolonelem Williamem Lightem jako svobodné město, a i tak ho designovali. Je to jedna míle čtverec. To centrum je ohraničeno takovým tím prstenem zeleně parky a pak to pokračuje dál a jsou. Z jednou z nejstarších budov je Holy Trinity Church, cel svaté trojice. Začali ho stavět v roce 1837 a dokončili ho v roce 1855. Adelaide je několik stavebních slohů. Mezi ty první do roku 1840 to byl starý koloniální sloh, pak nastal viktoriánský, který skončil okolo roku 1880. Následoval ho federační a pak poválečný. Adelaide je pojmenované po manželce Williama IV. Krále anglického, která se dávala za něho v roce 1818, a v té době jí bylo 25 let a jemu 52. Původní obyvatele Kaura dali jméno tyhlety oblasti Tarantanai a v překladu to znamená místo červeného klokana. Zajímavými místy v Austrálii jsou hřbitovy, které vlastně jsou takovou mementem historie, ukázkou kultury, jak ty lidi žili. Jsou většinou hodně jednoduchý ty hroby. A jak když postupně do novějších částí vidíš, jak se to mění. Tady v Adelaide na tomhle hřbitově odpočívá tak jedna žena, která se zasloužila o větší bezpečnost. Dříve v Adelaide bylo dost nebezpečno jezdit po cestách, přepadali cestující různí, dalo by se říct, loupežníci. A jedna žena, Mary Sullivan, se rozhodla napsat dopis a založit první ženskou takovou vojenskou nebo policejní hlídku.